Dušane, čeká nás daleká cesta do Číny, jak se těšíš na ten let? Obecně nemám moc rád lietanie a nemám to moc v krvi, ale každou cestu jsem doteraz celkom dobře zvládol a těším se obecně na Čínu, ale na ten let musím se ještě nějak tak vnútorně připravit, aby jsem to zvládol, lebo všichni víme, že to je hodně dlouhá cesta. Máš za sebou angažmá v Rakousku, v Německu, dlouhé cestování za slovenskou reprezentací, co třeba pomáhá při těch dlouhých letech? Myslím, že z také mojej osobnej skúsenosti asi nejaká buď dobrá kniha alebo dobrý film a samozrejme dobrý spánok, aby si človek dokázal trošku odpočinúť a tú dlhú cestu samozrejme skrátiť aj týmto, trošku sa natiahnuť a uvidíme, ako to bude samozrejme za tento dlhý let možné. Jak se připravuješ na časový posun? Bude vám třeba nějak komplikovat v tréninku, nebo jaký s tím máš zkušenosti? Nevím, moc na tuto stranu jsem zas tolko toho nenalietal, sice byl jsem v Tajsku, ale to bylo, dá se povedať, ohledně dovolenky len a čo jsem zažil, také tie prípravy futbalové, tak v Amerike, s tým som sa celkom dobre vyrovnal, ale ten posud určite bude poznať, ale myslím si, že sa na to pripravíme nejak tak, aby sme to za ten deň dva nejako vstrebali a aby sme sa nejako dobre nastavili. Na druhou stranu asi všechno lepší, než trénovať v Praze na Umělce. Tak pre mňa osobne, keď už má človek niečo za sebou, niečo odohraté a tie klby už sú trošku citlivejšie, tak samozrejme pre mňa je tá živá tráva neporovnateľná s tou umelou a hovorím, myslím, že každého jedného z nás je to samozrejme veľká výhoda, že budeme mať dobré podmienky.